Na počátku 9. věku se zdánlivě náhle uprostřed Evropy vynořila, později mýty a legendami opředená, Velká Morava. Šlo o první pevně organizovaný útvar Slovanů nad středním Dunajem, vzniklý bez zřetelných vnějších zásahů. Vcelku rychle přejala a vstřebala podněty ze všech významných civilizačních okruhů tehdejšího světa, avarského kaganátu, Byzance, Itálie a Franské říše, a přetavila je v originální synkretickou kulturu. Do českých zemí přichází hlavní proud slovanských osadníků v průběhu druhé třetiny 6. století. Archeologicky se tito noví osadníci, převážně zemědělci, projevují zejména žárovými pohřebišti, skromnou materiální kulturou, reprezentovanou ponejvíce jednoduchou keramikou takzvaného pražského typu a později i zahloubenými kvadratickými obydlími s pecí v rohu. Ve 20. až 60. letech 7. století vytvářejí Slované společně s dalšími příbuznými kmeny v rozlehlé oblasti severně od Dunaje, ale patrně i v Korutanech, mohutný kmenový svaz, takzvanou Sámovu říši. Její jádro se předpokládá v oblasti moravských úvalů a snad také jihozápadního Slovenska. Nový celek, vznikající jako obranný útvar proti Avarům, úspěšně čelil i franskému tlaku, jak dokládá porážka vojsk krále Dagoberta u legendárního Vogastisburgu roku 631. Kde se však toto opevněné místo nacházelo, je dodnes záhadou, zahalenou tajemství. V průběhu druhé poloviny 8. věku jsme svědky rozhodujících změn v celé oblasti společenského i hospodářského života, které mění dosavadní tvář kmenového uspořádání a jsou završeny vznikem moravského státu. Bylo to mimo jiné způsobeno především uvolněním vazeb k avarskému kaganátu, který zjevně ztrácel svoji sílu a dominanci. Jedním ze základních rysů naznačených proměn bylo budování opevněných sídel jako středisek upevňující se moci místních vládců, knížat, a zároveň také sjednocování menších teritoriálních jednotek. To vše podmíněno existencí dobře fungující ozbrojené složky, především jízdy, jejíž základ představovala rodová aristokracie a knížecí družiníci. Nepochybně již v tomto období musela být cíleně využívána i surovinová základna a společenské uspořádání dosahovat takového stupně, aby se mohl započít s výstavbou hradu. V naprosté většině případů byla centra rodícího se státu budována na trasách dálkových cest, často při brodech přes hlavní toky. Proto se s nimi setkáváme převážně v polohách využívajících meandrujících řek a jejich ramen ke své obraně. Zcela zřetelně zde vyniká hradisko v Mikulčicích. Předpokládá se, že nejstarší opevnění tu vzniklo už někdy v průběhu 8. století. Na území Moravy se počítá asi s 20 až 25 hradisky, plně žijícími ve velkomoravském období. Z nichž řada měla své počátky již v 8. věku.
Na sever od Dunaje tak na přelomu 8. a 9. století vznikají zárodky nových státních útvarů. Mezi nimi začíná primární a rozhodující roli hrát Morava. V tomto přechodném období byly tedy položeny pevné základy moravské státnosti. Kromě uklidnění vnitřních poměrů tomu nahrávalo oslabení a poté i faktická likvidace největšího protivníka, Avarů v Panonii. Země nabrala směr, který ji přes četná úskalí, byť na krátký čas, dovedl na výsluní a stala se uznávaným mocensko-politickým subjektem ve středoevropském prostoru. Záznam o přítomnosti Moravanů na říšském sněmu ve Frankfurtu v roce 822 je prvním a na delší dobu poměrně osamoceným písemným dokladem, v němž se odráží název řeky, jež dala pojmenování zemi a jejím obyvatelům, především však svědectvím existence patrně již svébytného celku, s nímž bude zapotřebí v budoucnosti počítat. V památkách hmotné kultury přelomu 8. a 9. věku se začínají ojediněle prosazovat i drobné kovové předměty. V závěru 8. století vzniká vně území Karolingů i oblasti s pohřebišti s takzvanými litými garniturami nový umělecko-řemeslný sloh, nazývaný stylem blatnickým. Projevuje se především ve výrobě luxusní bronzové, často pozlacené industrie, tvořící součásti pásových garnitur anebo řemení mečů, ale i u dalších druhů kování a také u ostruh. Jde tedy o předměty honosné a drahé, profilující vysoce postavené jedince na tehdejším společenském žebříčku. A setkáváme se s nimi na řadě významných, zejména centrálních lokalit nejen na Moravě či na Slovensku, ale i v Čechách. Na přelomu 8. a 9. věku došlo také k převratným změnám v oblasti pohřbívání, k přechodu od spalování těl ke kostrovému ritu, souvisejícímu s hlubokými společenskými přeměnami a postupnou vnitřní diferenciací slovanské společnosti. Slované pohřbívali své zemřelé ve směru východ-západ s menšími či většími odchylkami, s pohledem k východu. Je zřejmé, že nejvíce se umíralo na počátku jara a podzimu. Standardní polohou byla poloha na znak, s lebkou na týlu, s pažemi podél těla. Pohřebiště přinášejí důležité poznatky o profilu mocensko-politických struktur velkomoravských Slovanů. Velkomoravské nekropole jsou podle povrchové úpravy hrobů reprezentovány mohylníky a pohřebišti s plochými hroby, včetně kostelních hřbitovů. Kostrové mohylníky z klasického velkomoravského stupně již mívají poměrně bohatou výbavu. Ta je srovnatelná s obsahem hrobů na plochých venkovských hřbitovech a v některých případech i centrálních nekropolích. Pod mohylami jsou mimo jiné pochováni i bojovníci s meči, sekerami, kopími a ostruhami. Plochá kostrová pohřebiště zcela převládají. Byly na nich ukládáni členové jednotlivých komunit bez ohledu na pohlaví, věk a sociální postavení. Jejich základní schéma vytvářely skupiny hrobů, vznikajících zřejmě na základě příbuzenského poměru. Úprava hrobových jam byla velmi rozmanitá. Jejich dna byla často pokrytá rozličnými bylinami. Pohřbený byl obalen v látce a uložen na prkně,
jindy po stranách zabezpečen dřevěnými deskami s pevněnými svislými kůly, nebo jen prostě uložen na dno hrobové jámy. Neboštíci byli na svoji poslední cestu vybaveni předměty dvojího druhu, a to milodary uloženými do hrobu úmyslně a předměty, které se dostaly do hrobu bez zvláštního záměru. Vnitřní plochy hradišť tvořily oddělené areály podle sociálního i profesního zaměření obyvatel. Nacházely se zde nepochybně samostatně vydělené dvorce elity, řemeslnické areály a pravděpodobně i místa určená k obchodování a směně, stejně jako sakrální okrsky s kostely a pohřebišti. Nescházela ani obydlí prostých obyvatel. Dvorce byly tvořeny reprezentativními roubenými budovami na kamenných podezdívkách a s maltovými podlahami, obytnými a hospodářskými objekty, sakrální stavbou a pohřebištěm. Usuzujeme tak z dosud v úplnosti prozkoumaného dvorce na Pohansku u Břeclavi anebo méně rozsáhlého sídla v Ducovém, případně i v Nitranské Blatnici na Slovensku. Se sídlem samotného panovníka jsou spojovány odkryté půdorysy nezvykle rozměrných staveb palácového charakteru, budované z kamene. Známe je z akropole Mikulčického hradu, z bezprostřední blízkosti trojlodní baziliky, největšího velkomoravského kostela, a snad i ze Starého Města, zde v návaznosti na rotundu zasvěcenou svatému Michalovi. Řadové obyvatelstvo hradů, ale i družiníci, žili v jednoduchých, nezahloubených příbytcích, převážně srubové konstrukce. Uvažuje se i o stěnách vyplétaných či konstruovaných z pěchované hlíny. Střešní krytinu tvořil povětšinou rákos, sláma a patrně i šindel. Na některých významných hradiscích se ještě setkáváme se zvláštními, dlouhými, vnitřně členěnými halovými domy nadstandardních rozměrů. Jsou ponejvíce interpretovány jako shromaždiště bojovníků, případně sídlo vůdce knížete, ale uvažuje se i o tom, že mohly sloužit také jiným vybraným skupinám obyvatel. Plnili jistě funkci reprezentační, ale měli rovněž význam obytný a společenský a v neposlední řadě i kultovní. K nejhonosnějším a nejprestižnějším stavbám velkomoravského období se řadí kamenné, na maltu budované kostely, vážící se téměř výhradně na jednotlivá mocenská ústředí. Primárním podnětem jejich hojnější výstavby bylo oficiální přijetí nového náboženství knížetem Mojmírem I. a předpokládané pokřtění Moravanů pasovským biskupem Reginhardem a jeho misií kolem roku 831. Na Moravě v té době působili kněží z Bavorska a severní Itálie. Nelze vyloučit ani přítomnost misionářů takzvaného iroskotského původu. Za jediný doklad dosud stojící velkomoravské architektury je nejnověji považována svatyně svaté Margity v Kopčanech, nacházející se dnes na slovenské straně řeky Moravy, v 9. století součást Mikulčické aglomerace, a rotunda svatého Petra a Pavla na Budečském hradisku z počátku 10. století. Kde se nacházelo ústředí církevní organizace na Moravě, není prozatím zcela jasné. Předpokládá se, že Staré Město u Uherského hradiště plnilo funkci církevní, Mikulčice funkci rezidenční. Mojmírův nástupce, kníže Rostislav, se v 50. letech 9. věku obrátil do Říma k papeži Mikuláši I.
s prosbou o zřízení biskupství, s promyšleným cílem vybudování státní moravské církve. Jeho snaha nebyla úspěšná a proto Rostislav hledal pomoc v Byzanci. Výsledkem bylo roku 863 vyslání pastorační misie, v jejímž čele stáli intelektuálně neobyčejně zdatní, slovanského jazyka znalí solunští bratři, filozof a teolog Cyril a mnich Metoděj. Oba Řekové přeložili do slovanského jazyka základní liturgické texty, pro něž vytvořili zvláštní písmo Hlaholici. Podpora již se jim dostalo od papeže Hadriána II. I význačných duchovních představitelů Říma, vyvrcholila jmenováním Metoděje v roce 869 arcibiskupem panonským se sídlem v Sirmiu a v roce 880 metropolitou svaté církve moravské, sídlícím přímo na Moravě. V interiérech některých velkomoravských kostelů, avšak pouze na akropoli Mikulčického hradu, to znamená v takzvaném knížecím areálu, a v křesťanském komplexu na Sadské výšině u Uherského hradiště, ale i na Valách ve Starém městě, se setkáváme s pohřby vládnoucí, případně i náboženské elity, tedy jedinců, pravděpodobně především členů panující dynastie, stojících na špici mocenské hierarchie a v čele moravského státu. Hroby se vyznačují relativně bohatou osobní výbavou, pečlivou konstrukcí hrobových jam a železem kovanými rakvemi. Sekundovali jim bohatě vypravené pohřby se zbraněmi, pásovými kováními, jezdeckou výstrojí a šperky z drahých kovů, nacházející se na prestižních místech přilehlých nekropolí. Za vlády Rostislava I. a především Svatopluka I. došlo k vnitřní stabilizaci země a k hospodářské prosperitě. Velkomoravské řemeslo, především kovářství, pasířství a klenotnictví, dosáhlo špičkové úrovně. Na některých lokalitách můžeme dokonce pozorovat organizovaná, účelová seskupení jednotlivých vzájemně kooperujících řemesel. Ve výrobních centrech zcela jistě fungovaly i sklářské dílny, zhotovující ponejvíce korály náhrdelníků a menší skleněné gombíky, ale také různobarevné vložky do prstenů a nákončí. Předpokládá se, že moravští kováři byli schopni vykovat kolem 100 druhů železných výrobků, včetně vysoce funkčních nástrojů. K hloubě zbrojířů jistě patřila složitá výroba mečů, typické slovanské zbraně, sekery, kopí a dalších militárií. Jistý vrchol specializace pak představovali pasíři, podílející se na produkci opaskových garnitur, ale i jezdecké výstroje, často za použití rozličných výzdobných technik, především tauzie. Ještě výše stáli klenotníci, zvláště kovotepci a zlatníci, pracující pro vládnoucí elitu. Zejména ženské okrasy, vyrobené technikou granulace a filigránu, budí dodnes zasloužený obdiv, a to nejen uměleckým zpracováním, technologickou vyspělostí, tvarovou rozmanitostí a leskem drahého kovu, nýbrž i svým množstvím. Typický šperk, gombík, v převaze stepanou výzdobou, tak charakteristický pro celou velkomoravskou populaci, mužskou i ženskou, jasně dokládá vliv pozdní antiky. Za Svatoplukova panování dosáhla Velká Morava svého největšího územního rozmachu a politicko-mocenského vrcholu. Tlak a expanze nové středoevropské mocnosti mířili ponejvíce tam, kde nekřížili zájmy východofranské říše, tedy především na sever a severozápad, když na jihu a východě se hranice po tuhých bojích s Franky a Bulhary
stabilizovala na Dunaji, Kampě a Tise. V čele Velké Moravy stál panovník z dědičné dynastie se svrchovanou teokratickou mocí, opírající se o rodovou a vojenskou aristokracii, velmože, elitní družinu, fungující církevní organizaci a státní správu s příslušným aparátem. Charakteristická je uvědomělá vnitřní i zahraniční politika, propracovaná vojenská organizace a strategie, zejména však rozvinutá hospodářská základna. Po smrti Svatopluka I. roku 894 dostal rozsáhlé impérium do vínku jeho syn Mojmír II. Udržet Velkou Moravu se však ukázalo jako značně problematické a obtížné. Příčin bylo více. K těm základním například náleží bratrovražedné války mezi Mojmírem II. A jeho mladším bratrem Svatoplukem II. Doprovázené neustálým vojensko-politickým tlakem a vměšováním ze strany východofranské říše nebo vyčerpání možností další územní expanze. V této nejméně vhodné době, kdy byla Morava oslabena tuhými boji s východofranskou říší, se z východu objevilo nové a, jak se zanedlouho ukázalo, i smrtelné nebezpečí. Kočovní Maďaři. Jestliže s nimi byla zpočátku možná jistá forma spolupráce, založená na vzájemném respektu a toleranci, brzy se ukázalo, že nomádský živel otřásá samými základy moravského státu. Nevíme sice zcela přesně, jakým způsobem byla nakonec Velká Morava vyvrácena. Mohla to být jediná rozhodující bitva, svedená se starými Maďary, někdy v letech 905 až 906, snad v okolí Nitry. Pominout však nemůžeme ani možnost, že rozklížený moravský stát byl podmaňován postupně, aniž by došlo k nějakému zásadnímu střetnutí. Archeologická zjištění však vypovídají, že k bojům nepochybně došlo v jádru státu, v Pomoraví, kdežto z východní části Velké Moravy takovéto doklady prozatím postrádáme. Můžeme v této souvislosti jen spekulovat, zda východní oblasti země v čele s Nitrou, kde se Maďaři již dříve usadili, nevypověděli v těchto osudových chvílích Mojmírovi svoji poslušnost. Velká Morava jako stát přestala na samém počátku 10. století existovat. Avšak k obsazení jejího jádra, vlastní Moravy, nedošlo. Na to nebyli staří Maďaři dostatečně početní a organizovaní. Neměli zřejmě ani příliš zájem. Zdá se však, že Severní Morava, Olomoucko, přečkala tehdejší krvavé události bez větší újmy a viditelnějších pohrom. Naopak v jižních částech země jsme v průběhu první půle 10. století svědky postupné pauperizace, úpadku a agonie, kdy mocná centra dožívají jen jakousi setrvačností. Je patrné, že se tu vytratili, či lépe řečeno, byly zlikvidovány řídící složky v nejširším slova smyslu. Bez nich se rozsáhlé oblasti ocitly v politickém i kulturním váku. V každém případě však představuje Velká Morava první západoslovanský státní útvar v dějinách 9. a počátku 10. století významný fenomén, jehož civilizační odkaz pro další vývoj středoevropského prostoru je nespochybnitelný. Velkomoravské dědictví se projevilo a bylo využito především při budování mocenských struktur a způsobu vlády
takzvaných nástupnických států, již plně středověkých Čech, Polska a Uher. Yeah.